talk about trust. I know it's hard to believe this is us. Talk about hate. Talk about distrust. Tell me every time this has to be discussed. Go tell your mother and your father too. Go tell your brothers, I think your sister knew. Vítajte ľudia u ďalšieho dielu z Dark Souls. Ahojte. A čo musím povedať najprv je, že sa posral jeden diel. Natáčal som tuto v diele, jak som hovoril. No. A dojebal sa obraz. GG. Ale boss tam je furt. Bossa som nedal. Lebo tam som ukončil diel a pobral som iba nejaké itemy. O tých si pak porozprávame. Takže sa vydáme proste ďalej, no. A boss bude polokazí, čo pôjdeme teraz. A bude to. Nechce sa mi tam znova ísť a podobne, keď proste tam polka toho už je akože prejdená. Tak pôjdeme proste inám a vrátime sa tam potom. No, s touto si pokecame. This room is not as it seems. There are two, not one pathways leading out. Táto cesta a hinta cesta. This lovely thing reveals the other path. And this, you lovely thing, only shall I provide you with. To cast miracles, you must have miracles, but we preserve, you must nourish. No need for miracle, the gods from. Just speak up, that's why I'm. Ona toto myslím, kde mala, ne? Toto? Nie. Jo, tu je to zmeniť cestu vlastne. 2000 duší, takže. No need for miracle. The gods frown. Zabijeme ju. Čo z nej spadne nebo něco? Ten shooter, čo ti to otvára, lebo inak je musím zaplatiť 2000 duší a ja nemám. Takže nebudeme ju zabíjať. Ale proste dám si toto dve duše, koľko to vlastne dáva. Aj, to stačila jedna. Nevadí, ale tak aspoň mám. A viac to už nemôžem meniť, lebo mi platí zase 2000. Všechno nechat platit. Ne, asi. Mrtky. No, ono ti to prostě iba takto otočí. Plná sračka za 2000. Dobré, čau, neboj sa, ráťa zabijem. Mrde. No. Jak sa toto vlastne volá? Po česky, jak je to tu? To řekni po anglicky a máš to. Mám tam češtinu, tak načo to hovorí po anglicky? Třeba ti to potom dojde, jak se to řekne. Nedojde. To je to. Nič, nevadí. Tuto to už napíše, tuto vonku. Oh, hello. I don't know who you are, but believe the frailty of the weak disrupts the dark. Leave me alone. I'm interested in one thing, dog. Leave me alone. I'm interested in. Aha, no tak o tom to fakt nič neviem. Myslím, co haj. A možná to ten nemrtvý neměl vlastně to. Je to možné? Tak by som bol asi nejaký akože temný. Právě. No. Zabíjať sa mi nechce. No však to až třeba umrť. Jedine strich a že by som si niečo o nám prečítal. Nech vám aj hneď poviem. Vieš ako? No. Takže, bude tu menší strich, nech si rovno o tom všetkom pokecáme, to je asi najlepšie, ne? Aspoň zistíme, jestli to dá týmhle spôsobem. Takže, mini strich, on trénuje Hexes, takže vás bude trénovať v temnej magii a podobne a potrebujete 8 inteligencie a 8 fejtu, čo bolo písané na wiki. Takže, nič pre mňa. Ježišmarja, on musel hitnúť. Takže by teda nemrtvý ani nemusíš. Presne tak. Keď to nemám rád, poviem teda motyle. Ale ako bylo by to zaujímavé, kdyby to šlo i týmhle spôsobem. Akože taková druhá zkrátka, nebo proste.
jak to obejít, aby si nemusel zbytečně dávat třeba inteligenci, když ji nepotřebuješ, když jdeš na něco jiného. Tak, tak. Tu spadne za mě, má taky dojem, jasné. Že většinou odkud se berou. Tento nevím, skáď je fakt přišel, tyjo. Protože někdy mají takové místa, odkud bys fakt neřekl, že jdou. No pojď je on. Kde ten lukostrelec? Tam je na druhé straně, všiml jsi to? Hej. To je parádný meč na toto. Zvihnuj první. To máš i schody. Můžeš požebřít domů? To není žádná rebrita, musíš padnout. Aha. Já že bylo požebřít domů. What the fuck? Tak to jsem myslela, že tam je na té straně žebřík, víš? Hej. Tak je možno já, ale neviděl jsem ho, ale myslím, že tam není. Není, není to tam. Trochu jsem tu světla, přesně. Třeba je jiný rebel. Dobré. Doplň sa. Super. Jasné, to jsou mreže. Jak padnem dole, tak pôjde väčšina po mne, lebo tam dole jsou zmrdí. Takže hneď to musím zabiť. Pohoda. A tyto jsou akože... Ta většina a přitom tam člověk... Oni ještě dole jsou nějaký. A to by mali být i pomalý. Ak se to nezmenilo. Hej. Nemalo by. Půjdeš hore nebo zůstaneš na schodoch? No, ještě, že jsem... So... Ještě, že jsem ho počul. What the fuck? Nepochopím, proč ty útočí do jiné strany, hej. A to já neklikně, víš, jako, alebo Ačko, Dčko. Jak by tě to otočit, malo mám taky dojem. Nul bandity, to by mohl být tento, ten, zase čo mali oni. Takový prádlo. Tu zavesené? Ano, ještě tam je ten druhý. Už nejde. To ten druhý ten, už se časem přičít jenom ten poslední. Netuším. No, tak máš rychle to odklikávám, no. Toto by mala být tajná. Fakt, že ne. Proč to není? Tu nemusíš... Vážně. No to jsi potřeboval to být. Tu už, tu by se... Ale ono se to pohne, ne? No musím to zdá. Zdá, jak to odrazí. Tak nevím, proč to není. Možno to ani není tajná, jako keby, ale vyzerá to, že? Možná tam nějaká cesta byla, ale je zavalená šutrem, takže jako... No... Možná jenom párkrát bochnutí mečem asi nebude stačit. Je to možné. Dobrý jumper. Toto bylo výborné, kombo. Bombo, kombo, oh shit. To je jak ten z hora spadl, věš? Tak on spadl z pravé stadialto. Jo, jo. A proč jsi tam padal teďka ty? Alebo nemám jí stadialto, ale mám jí stadialto. Víš? Oh, what the fuck, jak jsem se zlakol. Nebejde, já jsem tiež počul napínání luku, pravě. Ale... To byl asi ten most. Jo. To by mal být ten most, no. No tento za chvilku nebudeš mi zase stisky. Easy. No jasné. No jsem si pamětal, vidíš? Dobrý zmr, teda jsem tě dostal. To tady zase něco bude, že ti to tady dali? Toto je už jakože další lokace, no. No to mi je jasné. Kedy jsi se snažil doskočit. Stále to jsem se snažil doskočit tam. Mhm. To keby si dělal těch failov. No to věřím. Dělal jsem, jak jsme teďka natočili ten díl. No, to bylo těž failov. No škoda, že to se dosralo, to má sere na tom. Ale myslím, že až to budeš znovu natáčet, tak to... Dobré, ale... Ďakujem, že sa mi kláňaš, ale to nemuselo byť. Možná som třeba udělala jenom z tebe zle. Díky. Sama.
Tak jo. Instantná polievka zase. Tam máš ďalší potom item. Myslím si, dva dokonca. Tu jeden visí. Čiže je to tak... Že jo. Já bych se tam tak dlouho neudržela. Jak oni tam jsou dlouho. To bych spíš typovala na počkať, pole. Počkať, on mě hitl, viděla si to? Ne. Já jsem se spíš zaměřovala na ty osekáčky. On mi nic nezobral, já nechápem jak, nikdy prostě nezobral. Myslím, že Dark Souls teďka na to posmiloval asi. Asi jo. Choď do prdele, motýl. Tady ale nechci nedělá, nic. Ne? To tě něco bere? To si neviděla teraz, co to spravilo. No, on dává poison. No, co si teďka všimla tam to. No, kde si ty má mrt? Aha, čo? Otraven. Toto som myslel. To je náš kamarát. Poznáš no tak on sa menoval. Foflorn. Áno. Forlorn. No. A ja som práve otravený. GG. Utíkej, Foriste, utíkej. Zdravám. Myslím, že teďka uvidíme opäť zábavný fight. Tento neviem, aké má movesety, to je naprd. Oh shit. Tomto jste si dali ráno, výborně. Vy do tohohle samo nechodím kvůli těm opilům. Nevím, jestli se tam vracil, tam je. On nebude, keď je tam, vieš, dávať na mňa. Ja práve neviem vôbec, aké to tady udelá. No však jasné, ja ti iba hovorím. Au. Metku. Až ho zabiješ, tak už pak rovne. Ja viem, tam mám item, ja to vidím cez tie strany. No, práve, aha, úplne easy. Bez tých poiznov tam dole, keď vtedy. O čom keď same je to, že bol minulom dieli, čo sa akože dosral, no. Tá obrazovka, tak proste toto som tam už zabil raz. Holy shit. Myslím, že tohle ti vynahradil toho druhýho. Ktorej sa ťa ani nečaká. No asi jo, na tohto potrebujem štít. Lebo sa nedá steknúť. Au. Úplne minimum zostane, až je mŕtvý, tak som sa nekryl. To ma pripomína to niečo? Ne. Minulý díl? No. Dvakrát po sebe? Ne. Fuck me. No nie, zaspoň budeš mi bez disky, no. Aspoň nejaké pustoje. No, to teda. Tam ten by ešte nemiel znovu, akože respawnul, ne? Ten by sa nemal, keďže skapal už. To jeho jméno vůbec já nemůžu zapomenout. Forlorn, Forfron, nevím, nějaká Anča prostě. Frodo. Frodo. Možno to byl Frodo tajný. Premenovaný trošičku. No však já jsem si ho už přejmenovala, takhle je to kratší. Vážně. Strom pohoděný. Ne, to nabavuje. Ne. To už bude těžko, když se zabiju. No jo. Vážne? Kazíš mi to! Oh fuck. Hello? Možná sa snažil, jak... Ty láže, jak si skúšil to mať vieš? Jak má ty... Neviem, čo myslíš, je to jedno väčšie. No tak! Padni! Ja ho prcam. Mrda ťa, fakt. Jo, kúpil som si Rise of the Tomb Raider, takže bude nová séria. Asi bude nová séria, no. Neviem kedy. Asi po tomto dieli, keď ho vydám, tak proste po tomto dieli bude nová séria. Rise of the Tomb Raider, no. Hotovo. Zabije. Kokos, ale ten bere strašne veľa. Myslím,
se necháš tak pýtať, to mi je chvíle. Tak ale chápeš, on na dva hity mi dá dole celou staminku. Moju obľúbenú, hitni. A to musíš okamžite vyskočiť. Tak musíš, ale také mám štít. Tak, ty pro. Časne to je. Jedna rána, když si myslíš, tak případně stačí. Tak hej, ale zase to trvá to, no. Trvá to, ale zase máš jistotu, že tě nehytne. A nemusíš používat jistosti, jo. Tak to máš pravdu, ale zase trvá to a víš, jako video je obmedzené. Tak už mám malé HPčka, vlastně. Video je obmedzené, víš, jako. Dobré, pohoda. Jitřenka. Oho, jaký Čech. Duši jsi se zkastal. Hello? Žádný hello. Hello? No? No, fuck you. No. Kam běží? Já nevím. Ona nějaká šla. Čo malý range? Já jsem myslel, že si chtěl říct, že mám malý range, jakože takhle. Prdě mu na range, mrdový. Dobrá, takže zůstane na to, že jsi prostě sám. Ano. Ok, ty pro. Panička má hinta, paniček. Oh shit. Jsi strašně rychlý. To si píš. Vážně. A nevím, jak si prostě vyplýtla ve stovské během chvíle. Ne asi, já si myslím, že už je pjatok, víš jako, slopanice. Ano, že ty bys taky tam měl. Že se pak motáš, jsi slepý. A backstab! Bitch! Nic si neslyšel, já jsem ti věřila. Čo jsi povedala? Nic. To si myslím. To byl backstep, tak se to nauč. Jeden z deseti, oh, shit. Tenhle ti skoč, padá. Ten když mi dal těž backstep, tak jim povedal, tak to se tam máš učit. Aha, už to chtěli dělat. Nice. Hop. Kde je ten debilko, že tu furt běží? Za tebou. Ten je nějaký naspeedovaný, čekuj. Nejho. No dobré. On ti nic nedělá. Je trošku jenom jedno. Ten asi už moc toho vypil. Trošku. Naozaj? No. Trošku? No ty energiáky dělají hodně. To bude zamčený, čo? Fuck you. Já právě teraz nevím, či by som mali zhneď semo. No. Takhle bys to neměl dělat, jsem udělal. Čo? Vlastně ty vázy, co jsem myslela. Ne, teď ti dávají curse, prekliatí. Magický palce. No a když ti to udělá celý? Tak mi to zniží o něco životy. Tak keby zomreš. To je vlastně... To nebylo tak v jednotce, mám taky dojem. Myslím, byli ještě někde, se myslela, ne? To jsem si není jistý. Jop, je. Je docela podobná i k tomu pindu. Jen s tím rozdílem, že vlastně nemá tři. To tu si smrdí. Tři. No, on, nevím, to sa nevie, či mal ten tri tela, ten pinwheel, ono sa teba hovorí, lebo... Prečo by mal tri hlavy, čo si ich prišiel, či čo? Chcel mať viac rozumu, ale aj tak bol debil. A vieš, neviem, ako? Podľa toho lorečka, jestli je fakt tá nekromancia tak silná, aj kde... No, tak možno sa prišiel nejak, ale tak, jak by sa sám prišiel, že? Možno mu niekto pomohol. Myslím si, že on sa prišiel zrovna. Že to skombinoval vlastne, áno, jeho to, hej. Myslím, už si vzpomínám. Nechtěl jsem zlevo na jako, že stát zjedit jeden celek. To... Pomohl mi kosti věc, vážně.
To skoro akože ten kostlivec hovorí. Vlastne to tam tak bolo myslené, že? Mám dojem. Nevím, jestli tam náhodou nebyl někdo ještě, neseděl. Jestli to třeba nebylo myšleno i tímhle způsobem, ale aby to říkal ten kostlivec. Akože pomůž mi, víš, jako kostlivec, že kdo to napísal. Jakože podepsaný a takhle. Víš, jako, že kdo to napísal, že kostlivec napísal, že pomůž mi. No dá se to pochopit, rozumím asi. Jo no. A nevím, jestli jsem právě tam neviděla. Vážně další debu. Jsem neviděla právě, jestli tam někdo seděl nebo tak, no. Že tam si nebudeš pracovat, myslím, ne? Určitě. Bum. Po hlavičke pekne. Jasné, to idem cez ten most. Nejdem cez jim tu džuznu, čo tam bola, ale cez ten most. No. Easy. No, opravdu mě nezajímalo, co s těma mostama tady těma čtejí takhle dobře. Toto si dám tu na štít. Já nemám mistrovský. Fuck. Jasné, či běží jenom tak. Oh, what the fuck? Mám štít, ty tyčka. Ok, štít mi je tu na... Anču. Ahoj! To čo je za blbosť? Krutá rajna. Fuck you. Ale má super low health. Takže pojde. Jump, like a pro. S to hemží těma efektičkama. Nemám žiadnu estusku. Máš hlapička. No právě. Hehe, fuck you. Zkusí dostat nějaký to nejtěžší tady. Tak nějak? No. Bylo by to nějak hodně šikovněji zhodit. A čo už bude tak mrtvá. Já jsem se jebal takej mrtký trápnej. Sukně koho? Ludská podobina. Boje nespadně. Mám to přečíst? Či? Necháme nakonec? Můžeš. Takže kněží Drangleiců si upevňovali svůj formální status po celé věky, ale vždy byli hodně vzdáleni královské rodině, takže jejich existence byla víceméně formalitou. Pro kněží je obvykle, že nosí odlišný oděv v závislosti na jejich pohlaví, ale důvod pro tuto tradici je neznámý. To je ženská sukně. Tak, to je si přesně tak. No, jakože na obrázku vypadá trochu bílý. Tak, obrázok, no. Měla by použít vaniš. Mhm. Třeba potom se jí vrátím tam k bělosti. Možná. Nemyslím si. Ten i ten jsem tam zabral? Asi ano. Teď nevím. Zabudám už na také debilné věci trapný, ty. Skleroza, ano. Multiplex. Kudy teďka? Je to jasné. No. What the fuck, čo to bolo? Na druhé straně, ne? Jakože na druhém čase. Náhodou jinak to doučíte. Víš, jak jsem se zlákol, že čo to tak zahondil? Nahoře máš potom učit. Já vím. Já radši hlásím. No však jo. Pro jistotu. Když už ty mají sklerózu, tak pro jistotu, abys nebyl slepý. Vidíš ho tam zmrda? No. Nekromancera trapného. No já jsem vzal item. Za tým itemem nemám jako... To jistě. Víš? Nebo ještě... Já jsem právě všimla jenom toho itemu. Lebo akože nie, že... Nemám, nevím ako ještě, víš? Tamto.
Tam je ten poundený debilko, čo ich oživuje. Poďte sem a nebude vás oživovať, alebo budete na mnozí. Ideš? To vážne. Haló. To čo spravil, prečo sa nekryl, videla si? On za ním prišiel a spravil takto s mečom, tak úplne ja neviem. Roro, no a Zoro. Mhm, to je ja. Videli ste sa, tak neviem na čele. Fuck you. Temná sprška. Dal by si? Mhm, určite. Normálne teraz hneď. Počkej. Jejeje. Tento? To by som sa vrátil nás tak hore. Jaj. Ježiš, celú cestu tam. Jeho oživiaš sem, vážne? Ľudia, čekujte na to, akú má korunku. Král skeletonov. No lol, tak ten je epický. Všichni víme, že by si chcel takúto korunku. Tak ne asi. Fúf, stihol som to zabiť, nice. Tio, to je dosť veľa. A estuska! Nice. No, poď, viac sa toho drž. Držíš tak z... keby to bolo niečo nemenované. No čo, profán si na to? Spadneš. O ty koks. Toto... Skoro predvídam. No, skoro. Spalování, to bude asi nejaká pyromancia, ne? Jasné. Jasné, to je ten combustion, chápem. Mám tu niečo na zbraň? Asi už niečo. Toto si prcne. Prcne si tu mám. No. Mám ich dosť, tak to proste dám a... To by nemala byť Lukatil sa mi dá. V minulom dieli bola, tam sme si s ňou pokecali, to vám mrzí, že to nebudete vidieť. Ok, možno by sa to dalo zachrániť, tá Lukatil, to je ten príbeh. Pri mňa traja sú není. Mm-hmm.
No tak chodíš po kostiach, vieš ako. No ja viem, ale to viem. Že nie vlastne si furt budú môžiť na tom tým tým pojádku, ale si tak nič. Ešte, že som stal tú ohnivú defensku viac. Podíka si to, debilko. Ono trošku trcou po hlavičke. Myslíš, že když budeš takhle chodit mezi něma a budeš udělat přesně u nich, tak si myslím, že oni je budou zabít na vlet, ale jsem to předtělal. No, zobral mu něco, no. Myslím si, že to bylo jako docela snadné. Vzhledem k těba, pojď. Tohle je jenom jeho hápečka nebo co? Já to si říkala, co to bude mít za hápečka, co to bude za hápečka. No, to by bylo lehké, čo? No. Lenže vidíš, jsou to moji kamaráti. Myslím, že bys mohla je používat ty spely, třeba, já jim ten, kdybychom se si teda všimla. To za teraz, to keď jedného zabiješ, tak se objaví nějaký skeleton, víš? Takže ty za to musíš zabít toho hlavu. No tak to je jasné, jakože. Je vás tu moc, chlapci. Ale moc neberou. Moc neberu, ale tak já už nemám nic na HPčka. Nice! Počkej, jako tam to je už mrtvej? Který? Ten, co si po něm šel? Ano, už jsou len tyto čtyři. Já ti utekl někam. Ne, on to byl mage, on mal kloty, alebo nevím, něco také, že on prostě mal úplně malou defensku, víš? Uh-huh. Proto tak rychle byl dole. Ano, tak, necháme už zabít vás, bohatství. Posledný? Uh-huh. Na teba spravím trik. Poď. BOOM! Do prdele, nič mu to nezobralo. Škoda. Ja, že to bude epické. Tak poď a... Nice. Easy. To je strašne ľahký boss. To je niečo podobné ako Pinwheel, keď si to tak vezme. Myslím, že to zrovna nebude tak lehký boss, keď si dá do rohu a potom sa na to zase riešiť. To máš pravdu, Hinto. Že jako i když berou strašně málo, tak když jich je víc, tak jako si myslím, že... Toto vedě do další lokace, tento most. Super. Ale tam ještě nepůjdeme, lebo nám chyba ještě jeden boss v této lokaci. Takže v další půjdeme na jednoho bossa. Tam ten, který asi měli jako, že to mě viděla? Ne, tu ještě jeden. Aha, takže vlastně ještě bych vypadil, aby si dělal ještě tam ty další lokace. Ano. Bohým tam ještě nepůjdem, tam to nemá cenu zatím. A 38 tisíc lol, to som si ešte raz všimol. Kostičky! Trošku vám stoja meče. Tebe dopudali. Ouuu, čo to povedal? Zase drzí. Počkaj, čo ho zabilo? What the fuck? To schytal ešte, jak si mlátil tam toho druhýho. Počas, jak sa niekto zasmial? Jak hyena. To že aj předtím som si šiel. To si bol ty, že jo, kámo? Mi zalepil, že tam je džuzna. Nebo to si bol ty. Ejo. Prečo neho? Sú to zdarma, ale... No a co, ale podívej se, ten je OP. Hurá. K väzeniu nemrtvých. No čo, ty si väzeň, čo? Myslím, že tu ješ dosť dlho. Asi bol hladný, tak si trošku dal. Who are you? Ja som ja. I thought you were that bastard for a moment. Ah, těba to někdo zavře. You set me free. Now I can find him.
The cheeky prick. He won't know what hit him. I am Crichton of Myra. I travel from land to land to hone my blade. Že? I've heard this land was full of danger. I thought it would suit me perfectly. I joined forces with a man on the way, but he was no more than a backstabbing knave. He took the first chance he had to try and off me. I decided to set a trap for him here. I can't believe that I was so dense. No, není zač, kámo. Není zač, brat Lukatýl. You be careful of him. Pate. Pate, jasné. He said. He wears this rather unusual ring. I've seen his type before. I'm sure I won't be his last victim. The man's better. He's a slick talker. So don't let him. No. Pate. The man with a strange ring. And don't you... I'll find a common foot bed. And put an end. Dobre. Hovorí o Pateovi. Pate, on bol aj v Demon's Souls a bol tiež taký... taký zmrdeček, no. Bol v jednotke, ktorý vás... to bol ten, ktorý vás hodil, mám taký dojem, do tej jamy. A teraz ho dali asi aj do dvojky. Ak je to presne on. A bol to vôbec ten, myslím, že čo bol na začiatku, jak nazavrel do... no, nie zavrel. Ona, tá brana sa zavrela sama, i keď... Ojde, to nebolo samé. Počkej, to myslíš, že ako tam toho, co ťa zhodil do tej tmy? No v jednotke. No. On sa tiež volal Pate, mám taký dojem. A, tento hovoril, že... No, minulom deli, čo asi nebudete vidieť, neviem, musím s tým niečo skúsiť spraviť, alebo ja neviem, uvidím. Tak, Lukatýl hovorila, že mala brata, ktorý bol lepší ako ona v tom ovládaní meča. A mám taký dojem, že to hovorila presne o tomto. A hovorila tam niečo, tam hovorila, že... Si stratil beze stopy. Beze stopy a myslel si, že ho táto, toto prekliatie akože dostalo. A že šiel asi Semo. Tiež akože, ak išla ona, tak on šiel možno tiež... Ja to tu nemôžem dať. On šiel akože do... No, jak by som to povedal. Na túto cestu, jak sa vydala Lukatýl. Takže tipujem, že to bude proste jej brat. Však tá Lukatýl je taký z Myrahu, ne? Je z Myrahu, aj tento je z Myrahu, preto... Takže i podľa toho, áno. No práve. A tým, jak vlastne v tom minulým diele, čo o nem mluvila, tak možná práve proto sa chtela, aby sa šlo nejdřív sem a ne potom tam. Is that a shot here to see light? However... Jo, daj mi novú estusku. A dej si rovnou lepší, nebo si lepší. Áno, dám si lepší. A pak si ešte vylepším estusku a ukončíme asi diel. A nebo si niečo pokecame. Ešte si chtěl vlastne ty nejaké předměty, co sme... V minulom dieli som si zresetoval inteligenciu, ako vidíte. Dal som si... Preč tú osmičku, no. To som spravil tak, že som šiel na začiatok úplne pri tej staré babky a dáte im soul vessel a môžete si zresetovať všetky vlastnosti. Keď tak si to možno raz ukážem, ak mi ešte niečo padne. Vlastne ten stážec, co sedel v tom křesle. Tak keby to mám, tak by nám... Tak by možno niečo kecal. Myslím, že tam potrebuješ inteligenciu aj fate. Takže... Áno, 8. 8 po oboch. Dám si... Vlastne to bol ten... Z černé papíre. Všetká papíre. Všetká papíre. Asi staminu, čo? Nebo takto s to dám. Aj pokoj. Ďakujem veľmi pekne. To ukončí. Teraz daj sa Semo, tu potrebujeme toto. Čiže jakási sila posilnila tú istú svazku, že? Jakási. By ma zaujímalo, že čo to vlastne... Počkaj, vlastne ja som hovoril, že to môžeme prečítať. Takže říká sa, že to sú to ostatky svatého, ktorý sa sám uložil do ohniště. Ale to sa nikdy presne nedozvíme, pretože saze a potom nepráví príbehy. Takže to sú asi nejak tí ľudia, ktorí, jak sme jednotke ukončili, máte tam buď možnosť odísť, nebo sa akože spáliť. Aby ste posilnili ten oheň, tak možno to sú jeho ostatky. Nekad Gwina to môžu byť ostatky, keď to tak vezme. No kto vie. Lebo jak je tam napísané, nehovorí to príbehy. Čo smola. No pomé.
Trvá to než to jim náhodí se. No, takže... V minulém díle si ukazoval ještě ty spely. Tak nechceš je ukázat rovnou i teďka? Tu jsem vlastně nekastil, čo? Ne, to bylo máme prostě takýto spel máme, to je ten ohnivý pás. Nepáči sa mi toho range, neviem no. A pak je normálna ohnivá gulička. Ešte jeden no. A tak ja si to aj zmením, ja si ho aj dám, lebo príde mi to lepšie ten ako toto. To bolo toto. Počkaj, to chcem dať. Mě má zajímalo, jak to dám von. No, tak to si neukážeš možná. Netuším, jak dať preč ten spell, vieš? Čím by sa mal dať preč? To nejak pak zistím a bude. Prdím na to teraz, nebudem sa s tým hodniť. No a ešte tu všetko. Jo, len sa postavím tam hore. Ja si, co si pamatujú, tak to byl hlavne prsten. Nevím jaký, ale vím, že byl prsten. Pri naše slnečko. A vlastne od Lukatil si ešte dostal prsten ďalší. Ten ochrany, nebo ochrany. Má pravdu. Teď netuším, co si nejak. Takže dneska zadrme bylo. Takže dostali sme tento. Od Lukatil z minulého dielu, ako keby. Dostali sme tento z truhlice, to nebudete vidieť, škoda. Takže sa říká, že tento prsten byl kdysi legendárneho krále rytířu, ačkoliv sú jeho příběhy dávno zapomenuty a ani největší vědátoři nemají zbierku výšto jeho hrdických činov. Tenhle prsten je vystužený kloub Rhoje Badatele, vyzvyšuje odolnost vůči skamenění. Skamenění se rovná smrti a v tomhle ohledu je tento prsten tím kouzlem, který zachrání život. Prsten stříbrná točka, tak snižuje poškození připádu a říká se, že když kočky vyrostou, utvoří se v nich síla a znovu se zrodí jako nic nového. Hm. Ještě nějaké? Tohle si myslím už měl. To potom, keď tak sa popozerá, bude pokoj. Tu sme niečo dostali nového? No nieco určite, dostal si vlastne duše. Nejaké kúpielka, tu sme si dostali tak. Ale myslím, že i tam si možná dostal nejakú duši. Počkáť. Vlácu kostlivcu. Takže duše vlácu kostlivcu, ktorý panoval uprostřed hlubokého myslivcova háje. Starý železný král přikázal pochytat všechny nemrtvé, ale ti, kteří měli tento úkol vykonat, byli přemoženi kletbou. To už ničím to. Já vím, já jsem se právě zarazila. No. Nevím, je to něco ďalej nějaká. Nebyly ne. Tam nějaké byliny nebo něco? Vím, že tam byl zase ten prach nějaký. To si vlastně myslím, že ten používal taky. Ale jinak... Netuším. Skôr zbranie, čo sme dostali, napríklad magický palc. Tak palca je typická tuchá zbraň. To nič. Okej, tak aspoň vidíme, že je to tuchá zbraň. No, tupele je to. Tupelo! Tam nič nebude už. Tak zbranie až... Aha, toto! To bolo minulé nedele za to, že sme zabili červeného jedného. Takže štít rytířu, ktorí sa kdysi dávno pokusili podrobiť kryptu nemrtvých. Nenosili zbraně, pouze rozdělili štít na pravou a levou část a používali je hravému drcení svých nepřátel, dokud jejich mrtvoly nebyly rozmašírované na papír. Lidi nás zobrazuje dva posvěz posmrtného života, kteří vítali nedávno zesnulé přehledem zásluhy o skutku životě. Jejich. Vždy dám zpět krucifix. Ale ten štít by nebyl zlý na noseně. Ako zbraň, lebo on sa hrává taký build, že máš jeden tento štít v ľavej a v pravej ruke a ideš. Celkom halda. Súdny sme si už četli vlastne. A to je asi všechno. No dobre, prdíme na to. Tam ste neviečenou byli takový tie blbosti a vlastne tie prsteny, což bylo. Tak jo ľudia. Praise the fucking sun. Mejte sa. Majte sa.